Ty Bogy, já se tě vůbec nemohu dát. Já taky ne. Jo. Bobby. Ty Bogy, já si tady překopím. No je, zabije se ten. Nezabije. Jo. Já když něco, tak buď, a teď jsem se měl jak trošku, no, tak nic. Já asi budu muset udělat střih videa, protože se mi už překonvertovalo video, tak na chvíľku udělám střih, takže to bude trošičku kratší než u Dana. Tak, vítám vás zpátky a já jsem měl menší teda střih, jak jste poznali z videa, no a pokračujem. Ježiš, tak to je co. A já bych chtěl lepší tank, to je na nic. Tady já jsem zvyklý, když jsem takhle, tak jsem zvyklý mít dobíječe. Taky bychom ho mohli někdy dát. No. A co jsem ještě nedělal? No, zajímavý. Tak teď uděláme risk. Ne, ani jednou, kámo. Tak trošku smůla. Ne. Ty vole, ne, já nepotřebuji, aby mě někdo zastřelil. Hop, ty vole, tak to byl skok. Předám vlajku. Ne! Ne, tak to bych nechtěl, já úplně vidím, úplně to nedám vlajka, ty lidi, úplně v pohodě odjíždíš. Neřešíme. No jsem. Ne, já tam nejsem. Vlastně zveš. No to, promiň. Já mám bělej. No tak, budeme tady čekat celou hru, než se to skončí. Jsi mrtvej? No tak. Výborně. Tak já se když... To nedám. Tak to bylo krásný. Jo, zatím se to dáváme, no. No celkově je to blbý, ale teď jsme to docela rozjeli. Rarari. Ty jo, takhle bylo
Ale nech si toho. Vyzývač do střelu! Ej, tak to bylo krásný. Jo, ahoj.